Takže čau a vítejte zpátky na podítku, kde se dneska budeme povídat o smrti autora, jak naznačuje název. Jo, tedy o tom problému, jaký má autor po vydání díla vliv na interpretaci svého textu a jestli má nějaký smysl vykládat text pomocí buď názorů, nebo třeba i prostřednictvím životního příběhu autora. Dobře, já jsem se tímhle tématem na potítku zabýval už několikrát, ale vždycky jenom tak v náznacích a vždycky potom v komentářích najdu nějaká vysvětlení skrze autorův život, tak jsem se na celý ten problém chtěl podívat komplexněji. A samozřejmě vím, že mé cílové publikum je mladší než já, takže se pokusím aspoň použít příklady z nějaké populární kultury. Očividně se nevyhneme Harry Potterovi nebo Tolkienovi. I asi zmíním nějaké filmy od Walta Disneyho. Jo, ale cíl můj je nějak vysvětlit, jestli máme číst Pána prstenů jako katolické dílo, když víme, že Tolkien to psal jako katolické dílo. A samozřejmě se podíváme na nejpalčivější otázku dnešní literární vědy, tedy jestli je Albus Brumbal gay. Tak, a smrt autora, to je kratičká esej, jo, to je název eseje, kterou napsal Roland Barthes, francouzský filozof, a publikoval ji v roce 1967, i když na ní pracoval o několik let. A je to jedno z nejcitovanějších teoretických děl 20. století, ale velice často je ta studie citovaná trošku nepřesně nebo interpretovaná nepřesně. Dobře, čtenáři si občas myslí, že Barthes v té eseji prostě prohlásil, že při interpretaci textu nemáme brát ohled na autorův záměr a máme vycházet pouze ze samotného textu. A to je částečně pravda, samozřejmě, ale kdyby to bylo tak jednoduché, tak by dneska Barthes nikdo necitoval pořád dokola, protože tohle říkali literární vědci od jak živa. Úplně od začátku nějaké skutečné vědy o literatuře. A já dnes ale nechci mluvit jenom o Barthově eseji Smrt autora. Ta má konec konců 3 stránky, takže bychom se s ní dlouho nevystačili. Ale chci se nějak podrobně vypořádat se starou dobrou otázkou, co tím chtěl básník říct. A to se na jednu stranu změnila ve vtip. Když si někde přečteme nějaký nepochopitelný text nebo i nesmyslný text, tak se jako ptáme chytrácky, co tím chtěl básník říct, nevím. No, ale zároveň si dokážu představit, že je i spousta třeba učitelů, kteří ještě učí pořád tím způsobem, že dají svým žákům přečíst báseň a zeptají se, co tím chtěl básník nebo autor říct. No a na vysokých školách my jsme si samozřejmě vědomi toho, že se z téhle otázky stal spíš vtip, a tak používáme jiné fráze, jako zaobalené do vědecké mluvy, ale které se ptají na to též. Například, jaké jsou autorské strategie v daném textu. No, což zní líp, než co tím chtěl básník říct, protože ta věta je odosobněná. Jo. Neptáme se na samotného autora, ptáme se na strategie, které jsou v tom textu použité, ale ve výsledku to znamená to též. Tak, a než teda se dostaneme k Waltu Disneymu a Harry Potterovi, tak vás budu muset chvíli nudit nějakou teorií, ale zkusím to fakt prosvištět ve 3 minutách. Jo. A teda řekněme, že skutečná literární věda jako akademická disciplína se začala formovat někde v 10. letech 20. století, jo, kolem roku 1915. A téměř souběžně vznikly v Sovětském svazu a ve Velké Británii školy, které používali takzvaný literární formalismus. Formalismus, jak napovídá název, formalismus se zabývá formou díla. Jo? Ruské teoretiky zajímala především ta takzvaná literárnost. Snažili se zjistit, co odlišuje třeba román od nějakého běžného sdělení. Jo? Jak se jazyk románu liší od jazyka, kterým třeba mluvíme na poště. No a Angličani ty zase hledali v těch básních různé druhy víceznačnosti a ironie a nejasnosti a funkce všech těchto prvků. No ale Rusům i Angličanům nebo Američanům bylo společné to, že je vůbec ale vůbec nezajímalo, kdo je autorem interpretovaných textů. Tenhle ten názor, ten takzvaný dílocentrismus nebo nějakou předzvěst smrti autora, shrnuli v roce 1946 2 američtí kritici, to je autorská dvojice Wimsett a Bardsley, a ti napsali studii Intentional Fallacy. Do češtiny se to překládá jako intencionální klam. A z téhle studie, ona je dlouhá a docela komplikovaná, ale nejčastěji se z ní cituje následující věta. Uvedli jsme, že autorův úmysl či záměr, jakožto norma pro účely posouzení úspěšnosti literárního uměleckého díla, není ani k dispozici, ani žádoucí. Takže jinými slovy, Wimsett a Bardsley říkají, že ta báseň selhala, pokud není jasný význam té básně, bez toho, že bychom dostali vysvětlení od autora. Jo? Oni to přirovnávají k pudinku nebo k nějakému stroji. Že prostě ta báseň musí fungovat,
nezávisle na tom, kdo ji sestrojil, nebo uvařil, nebo napsal. A tohle ale neznamená, že oni by říkali, že literární historie nebo životopisy autorů nejsou zajímavé téma, nebo že byly dokonce i podřadné téma, co se týče rozboru textu. Ale oni pouze říkají, že tyhle dvě věci nemáme míchat dohromady. Že nemáme míchat dohromady autora a jeho dílo. Takže vidíte, že vlastně ta teze o smrti autora byla vyslovená už dlouho před Rolandem Barthem. No, ale asi si dokážeme spočítat, že prostě při studiu poezie nemůžeme ignorovat úplně všechny mimoliterární vlivy. Pokud budeme, dejme tomu, interpretovat nějakou Shakespeareovu báseň a budeme říkat, že to je metafora druhé světové války nebo velké francouzské revoluce, tak i když si to třeba dokážeme na základě našeho rozboru textu nějak obhájit, tak asi dojdeme, nesnáším výraz selský rozum, ale selským rozumem dojdeme k tomu, že tady něco nesedí. Že to, co děláme, je asi trošku znásilňování té původní poezie. Nebo že zkrátka takovouhle interpretaci nejde brát asi úplně vážně. Jo. Ale teďka pro začátek pojďme se podívat na několik básnických textů a začneme u textu takové liricko-epické poémy od skupiny Harley a ten text se jmenuje Svařák. Mám rád svařené víno červené. Já mám rád, rád svařák. Mám rád svařené víno červené. Já mám rád, rád svařák. A pokud bychom měli k dispozici vážně jenom tenhle ten úryvek té básně a měli se ho pokusit nějak interpretovat, zkrátka asi těžko můžeme dojít k jakémukoliv jinému závěru, než že autor nebo lirický subjekt má rád svařák. Tady s tím nic jiného neuděláme. Samozřejmě bychom mohli chytrácky přijít s nějakými interpretacemi. Dejme tomu, dobře, tak mám rád svařené víno červené. Červené víno, co symbolizuje červené víno? Krev Kristovu. A svařené červené víno. Takže kde se vaří krev? Někde, kde je hodně teplo, kde je spíš oheň. Dejme tomu v pekle. To znamená, že ten lirický subjekt nebo autor má rád Krista, který je v pekle, takže je to satanistická báseň. OK, tohle je, že jo, interpretační své vůle. Prostě tohle se neobhájíte, nejspíš. No. Ale pojďme pokračovat ještě s nějakými jinými texty, které už teďka budou asi zajímavější. Jo, a další text jsem vybral, protože předpokládám, že ho nikdo nebudete znát. Ani ten text a autora nejspíš jenom podle jména. Takže cituji. Dva v bílém, anebo dvě černé vrány. Mě vzali mezi sebe a stoupali se mnou po schodech. Mezi ty zdi smutku. Mezi ty zdi ustavičného neodcházejícího smutku, mlčení a ticha, marnosti slov, zbytečnosti jakéhokoliv pomyšlení, ne života, ale pouhého trvání, nesnesitelného a neužitečného, bez milosti a bez naděje. Nikdy a nikomu nebudu moci sdělit toto nezdělitelné. Teď si klidně můžete zastavit obrazovku a přečíst si ten text sami. Jo, přečtěte si ho a zkuste přijít s nějakou interpretací, o co se v téhle básni jedná. Už jste to udělali, tak můžeme pokračovat. Takže já osobně bych postupoval takto. Mám tady nějaké zdi smutku. Jo? Ty můžou značit vězení. Že? První, co mě napadlo, byly Kantúrkové Přítelkyně z domu smutku. Takže dejme tomu, že vězení asi může být, protože to též můžeme říct o částech. On říká ne života, ale pouhého trvání, jo? Nesnesitelného a neužitečného. Což asi popisuje život ve vězení. Že? To není skutečný život, ale jenom nějaké přežívání, které nemá smysl, které většinu lidí trápí. Jediné, co tu trošku nesedí, jsou ti dva v bílém, což je název básně. Že pokud vím, tak policajti ani bachaři obvykle nenosí bílé oblečení, ale možná. A zároveň jako povinností interpreta není pochopit úplně všechno, co je v té básni obsažené. Jo, někdy to nejde, někdy si musíte domýšlet. A tady už opět záleží na vaší vlastní interpretaci. A vždycky ve výsledku hlavní jsou estetické kvality toho textu, který tenhle úryvek na rozdíl od toho předchozího má. Jo. Ale, dobře, takže máme nějaký text, jehož autora neznáme a nevíme, jak se ho vyložit. I když teda jsem se pokusil o nějakou interpretaci a vy se o ní můžete pokusit taky. Ale teď se můžeme podívat na autorský záměr. Protože teď už vám můžu říct, že autor tohle textu je Ivan Slavík. Básník druhé poloviny 20. století. A on jakožto staromilský pán udržoval čilou korespondenci se svými přáteli. A v jednom dopisu
Mojmíru Trávničkovi, editorovi a literárním kritikovi, napsal následující. Prodělal jsem depresi před 20 lety. V Ostnu, ve hře Na paní z Frýdku, je pasus, končící slovy, že jsem se stoupil jako Gilgamesh do podsvětí. A v Hlohovém větru báseň Dva v bílém, které jsou v jednou vzpomínkou na tehdejší zážitky. Takže on v tomhle dopisu mluví o tom, že ve dvou svých sbírkách se vyjádřil ke svým zážitkům z deprese. A teďka, pokud já jsem, dejme tomu, literární historik, který nalezl tuhle báseň v básníkové pozůstalosti. A teďka znám autorův život. Vím, že nikdy nebyl ve vězení, za to strávil několik let v blázincích. Tohle všechno vím. V těch blázincích byl kvůli depresím. Nebo měl bych říkat v psychiatrických léčebnách, že? A taky znám další Slavíkovo dílo a vím, že je pro něj typické, že sám sebe staví do role nějakého toho mluvčího v té básni, do role toho lidského subjektu. Vydal dokonce i několik básnických deníků. Například já, Arnošt Jenč. A když se dám všechny tyhle informace dohromady a budu vykládat jeho dílo, zkrátka napíšu, že báseň Dva v bílém popisuje pocit člověka zavřeného v psychiatrické léčebně. Opět by ode mě asi byla interpretační zvůle, pokud bych znaje tyhle všechny informace, nepřistoupil na to, že správný výklad té básně je pocit beznaděje člověka trpícího depresemi a přežívajícího v psychiatrické léčebně. No ale teďka, co když jsem vám lhal? A co když jsem upravil tu korespondenci trošku? Památník Národního písemnictví je teďka samozřejmě zavřený, tam vás nepustí. A pokud vím, tak v tuhle chvíli jsem já jediný, který má tady ty dopisy vyfocené. A co když to bylo jinak a Slavík Trávničkovi ve skutečnosti napsal toto. Nastoupil jsem do vězení před 20 lety. V Ostnu, ve hře Na paní z Frýdku, je pasu skončící slovy, že jsem sestoupil jako Gilgamesh do podsvětí. A v Hlohovém větru báseň Dva v bílém, které jsou věrnou vzpomínkou na tehdejší zážitky. Jelikož víme, že Slavík nikdy nebyl ve vězení a víme, že to věděli adresát jeho dopisu, tak bychom pravděpodobně usoudili, že Slavík použil metonymy. No, protože věděl, že to jeho přítel pochopí. Co kdybychom měli k dispozici jenom text básně a korespondence, ale neměli žádné další detaily o autorově životě. Jo? Pokud bychom přistoupili na to, že se máme řídit jenom autorským záměrem, tak bychom si nezbytně tuhle báseň museli interpretovat jako popis situace vězněného člověka. A samozřejmě, kdyby mu napsal Slavík Trávničkovi, že ta báseň popisuje cestu na nákup, tak bychom si asi museli říct, že prostě se buď zbláznil, anebo že si dělá srandu, nebo že používá nějaký humor, který chápou jenom oni dva, protože se znali i osobně. A asi bychom museli takovouhle interpretaci zavrhnout úplně. Jo? Protože zkrátka není kompatibilní s tím textem samotné básně. Jo, ale tady, co je nejdůležitější, tak ta metoda ignorování autorského záměru vznikla v podstatě především z pedagogických důvodů. Jo? Protože všichni autoři této metody, ignorování autora, byli vysokoškolskí učitelé, a který poté, co narostl zájem studentů o studium literatury, tak zkrátka dělali to, co dělali učitelé odjakživa. Chtěli přimět studenty k tomu, aby si s nimi povídali. Pokud jste učitelé, tak víte, jak těžká práce to je. Takže oni si zkrátka na seminář přinesli pár neoznačených textů. Jo? Rozdali je studentům, ti nevěděli, kdo jsou autoři těch textů, takže mohli vymýšlet jakékoliv teorie, jakékoliv interpretace, které chtěli, bez jakéhokoliv omezení. A tak uběhla ta hodina a půl toho semináře a všichni měli celkem dobrý pocit z toho, že strávili čas užitečně a že to snad i bavilo. Takže proč o tom mluvím? Pokud jste ten výše citovaný úryvek z básní Ivana Slavíka třeba pochopili jako, dejme tomu, metaforu člověka ve vězení, tak je to naprosto v pořádku. A ostatně podobnost asi člověka, který je zavřený v blázenci a který je zavřený ve vězení, to je skoro stejné. Že? Samozřejmě můžete argumentovat, že do blázence někdy lidi nastoupí i dobrovolně, do vězení asi ne, ale pokud si vzpomenete na film nebo knížku Přelet nad kukačím hnízdem, tak je to v pořádku. Zároveň ale tohle platí pořád ještě spíš pro nějaké, tady ta metoda toho formalismu, pořád ještě spíš platí pro nějaké ty semináře. A vypodnítila studenty k tomu, aby diskutovali. Ale kdybyste psali bakalářskou práci o díle Ivana Slavíka a vyložili tuhle báseň jako metaforu věznění, tak vám to nejspíš neprojde. Ale pravda prostě je, že autorský záměr jako kritérium hodnocení textů odmítali vlastně všichni literární vědci.
ještě dlouho před vydáním Barthovy eseje Smrt autora. Na obranu autorské intence se stavěli někteří. Samozřejmě 19. století to fungovalo celé na tomhle principu. Ale ve 20. století třeba americký filozof a literární vědec E.D. Hirsch, jo, ale ten obhajoval autorský záměr vlastně jenom z etického pohledu. Jo. On stejně jako Barsley a Wimsett nepopíral, že autorský záměr je nedostupný, ale on jenom říkal, že pokud máme zkrátka dvě stejně dobré interpretace nějakého textu, tak se máme rozhodnout na základě toho, co byl autorův záměr. Jo, protože to je etické. Protože to je hezké vůči tomu autorovi. Ale samozřejmě, jako jak často se nám stane, že máme dvě interpretace, které jsou naprosto stejně funkční. Jo, málo kdy. Jo, to je jenom takový detail. Ale jak je teda možné, že vlastně ta Barthova esej Smrt autora z roku 1967 je tak zásadní, když Smrt autora vlastně prohlašovali úplně skoro všichni literární vědci. Jo? Už nějakých 50 let pomalu před ním. Jo? No a to je právě kvůli tomu, na co jsem upozornil výše, totiž, že vlastně formalismus sice autora úspěšně ignoroval, ale nijak nepopíral, že autor existuje. A že je autorem svého díla. Jo? A Barth došel k závěru, že ve výsledku formalismus roli autora paradoxně ještě upevnil. Jo? A Barth sám přišel s tvrzením, že autora není potřeba ignorovat, jak to dělali vědci před ním, ale že je přímo potřeba autora zabít. Proto Smrt autora. Cituji. Autor stále ještě převládá v učebnicích dějin literatury, biografiích spisovatelů, časopiseckých rozhovorech a v samotném vědomí literátů, usilujících propojit prostřednictvím vlastního intimního deníku svou osobnost a dílo. Obraz literatury, který můžeme nalézt v běžné kultuře, je tyransky zaměřen na autora. Jeho osobnost, jeho historii, jeho záliby a vášně. A vidíme, že i dnes, 53 let od vydání Smrti autora, se nic nezměnilo. A dokonce, i když mluvíme o spisovatelích, jako je Milan Kundera, Cormac McCarthy nebo Elena Ferrante, což jsou všechno autoři, kteří si pečlivě střeží své soukromí, tak vždycky nezapomeneme zmínit, že jsou to autoři, kteří si střeží své soukromí a neposkytují žádná vysvětlení ke svým vlastním textům. Pořád ještě jako ten autor pro nás hraje hrozně velkou roli. Furt ho strašně fetišizujeme. Jo, přestože třeba tihle tři zmiňovaní autoři žijí právě tou Barthovou představou o smrti autora, o pojetí literatury. My na to upozorňujeme a tím vlastně přispíváme k chápání spisovatele jako autora a nějakého boha světu, který on sám stvořil, ten spisovatel. Jo. A moja kulpa, já to dělám taky. Jo. A zároveň jako Barth neříká úplně, že máme ignorovat autory nebo že jim máme upírat autorství, jenom říká, že zkrátka básník není jediný tvůrce toho textu. Že je to jenom nástroj, náustek, hubička, jo, prostřednictvím kterého se proza nebo báseň prodrala na povrch mezi čtenáři, když to řeknu blbě. Jo. Totiž, že autor jenom sformuloval doslov něco, co byla zkrátka kombinace nálad své doby, kultury, odraz historie. Jo. On říká, že zkrátka v literárním díle se promítají složky existence, které si sám autor mnohdy ani neuvědomuje. Jo. Barth říká, že pojetí autora jako tvůrčího individua je vlastně až vynálezem nějakého toho protestantského individualismu a evropského osvícenství. No. On v první řadě mluví o jiných kulturách. On používá termín něco jako etnické národy, to už by dneska asi neprošlo. Jo. Ale on říká, že třeba v asijských kulturách nebo mezi nějakými indiány, že jako úplně, že vůbec neexistoval koncept autora díla. Že spíš existoval opět koncept nějakého toho prostředníka, který ten příběh zprostředkovává posluchačům. Ať už to byl nějaký šaman nebo bard. A když se podíváte i do středověku evropského, tak tady funguje něco podobného. Sice evidentně už byli nějaký autoři, ale oni se schovávali. Oni stáli skromně někde na pozadí a buď se ani nepodepsali nebo používali nějaké synonymy. A sami sebe brali jenom jako nějaké služebníky literatury. A klasický případ literárního textu, který autora nemá v podstatě, jsou samozřejmě Homérové eposy. No, samozřejmě na jejich počátku stojí nějaký implicitní Homér. Někdo, kdo asi poprvé složil ty básně a nějak uceleně předal publiku, ale ty texty se přenášely dál po staletí ústně. Jo? A na jejich konečné podobě,
se podílelo prostě několik desítek menších autorků. Ten text se zkrátka proměňoval. Procházel samotnou kulturou a vstřebával kulturu. Je naprosto jisté, že ten text se naprosto zásadně změnil předtím, než ho poprvé někdo zavedl na papír. Jo, než byla první redakce toho textu. Je to samozřejmě z Biblí, byste mohli argumentovat podobně, ale to sem nebudu plést. Tak, ale tohle všechno se hodně změnilo s vynálezem knihtisku, že jo? Protože knihtisk nám umožnil vlastně konzervovat díla v nějaké ustálené podobě. Jo? Význam literárních textů zdaleka přesahuje jenom nějakou jednu jejich verzi, zakonzervovanou knižně. Jo? Často se zkrátka texty stávají součástí nějakého kulturního dědictví národů. A k tomhle dochází především jednak pomocí intertextuality, totiž to, že se nějaké příběhy, narrativy odráží do jiných příběhů, ale především v dnešní době, i když i dřív, pomocí nějakých transmediálních postupů. Jo? Tedy přenášení textů na jiná média. Přenášení psaných textů do divadla, na film, muzikál, operu a cokoliv dalšího. No a v závěru videa už teda bych se chtěl podívat přesně na to, co jsem teďka zmínil. Totiž, jak se projevuje jiné médium nebo jiná kultura, když interpretujeme nebo zpracováváme nějaký text. Jo? Ale především to, jak vlastně malý vliv má autor na chápání textu a jak velký vliv má kultura a čtenář. Jo? Vybral jsem příklad s katedrálou Notre Dame v Paříži, protože mě samotného loni celkem překvapivě šokovalo, když jsem se dozvěděl, že ta katedrála vyhořela. A vlastně jsem nikdy nepochopil, proč jsem z toho byl tak, proč mě to tak zasáhlo, protože jsem tam sice několikrát byl a mám na to hezké vzpomínky, ale osobně jsou v Paříži místa, která mám daleko radši. Ale prostě na památku Notre Dame de Paris si dneska použiju příklad. Samozřejmě s dílem Viktora Higa, Notre Dame de Paris. A Viktor Hugo vydal tuhle knížku, jejíž francouzské jméno už se nebudu pokoušet znova vyslovit, abych vás netrápil, pokud umíte francouzsky. Ale tahle knížka vyšla v roce 1831 a je nazvaná prostě jenom podle názvu toho chrámu v originální francouzské verzi. Jo. A podle samotného Higa, podle jeho autorského záměru, bylo samotným cílem té knihy jenom ukázat zkrátka architektonickou dokonalost té budovy. A ten příběh na pozadí, který všichni znáte, Quasimodo, Esmeralda, zlý kněz Frollo, jo, tak tenhle příběh tam vlastně Higo strčil jen proto, aby mu ta knížka držela pohromady. A zároveň, aby ukázal třeba na těch zkažených charakterech, které popisuje, jo, na těch zlých a ošklivých a zlých lidech, tak aby ukázal, jak oni zkrátka přijdou a odejdou, ale ten architektonický skvost tam zkrátka zůstane. Jo? Protože tenkrát samozřejmě ještě vlivem všech těch francouzských revolucí Notre Dame bylo velice poškozené. A pokud vím, tak se dokonce Higovi i podařil jeho záměr a upozornil veřejnost na špatný stav té budovy a později byla zrekonstruovaná. Jo? Ale tohle všechno, hádám, asi ani nevíte, pokud se nezajímáte o dílo Viktora Higa. Zajímavé je, že už když se to dílo překládalo do angličtiny, hádám jenom pár měsíců nebo let po francouzském vydání, tak angličtí editoři zvolili název The Hunchback of Notre Dame. Jo, takže hrbáč z Notre Dame. A dokonce i v češtině se, myslím, celkem vžil název pro tuhle knížku Zvoník od Matky Boží. Jo. Sice většina českých překladů se jmenuje taky jenom Notre Dame, ale často slyším název Zvoník od Matky Boží. A samozřejmě v obou těch jiných kulturách, v té angloamerické nebo v české, tak se dostala do popředí postavy toho románu. Hádám proto jednak, aby to bylo atraktivnější pro čtenáře, protože kdyby si bral takovou bychli jenom kvůli tomu, aby si četl o baráku, ale jednak i proto, že hádám, že my ani angloameričtí lidi nemají tak silný vztah k chrámu Matky Boží, k Notre Dame. A mimochodem je známo, že Viktora Higa tohle velice naštvalo, když zjistil, že anglický překlad je hrbáč z Notre Dame. A pokud si ten román přečteme dneska, bez znalosti nějakého kontextu historického a bez znalosti autorova záměru, tak myslím, že si z něj těžko odneseme, že to je oslava architektury. Spíš nás bude zajímat sociální pozadí té knihy, že? Ta nespravedlnost té středověké Francie a život těch tehdejších cikánů a to, jak ta společnost zkrátka odsuzovala toho Quasimoda, protože byl škaredý a všechno tohle další. Samozřejmě pro většinu čtenářů, myslím, do popředí přece jenom se dostane příběh o nešťastné lásce. Jo?
Ale teď pořád ještě mluvím jenom o původním Igově románu. A hádám, že ten moc lidí nečetlo, protože francouzský romantismus 19. století, myslím, dneska už mezi mainstreamovými čtenáři úplně nefrčí. Ale přesto se asi najde málo, kdo by neznal aspoň kontury příběhu o Esmeraldě a Quasimodovi. Vznikly těž desítky filmů, možná ještě víc než desítky. A někdy, já nevím, Esmeraldu hrála Salma Hayek a Gina Lollobrigida dokonce. Ale nejrozšířenější verze, aspoň v současné době, hádám, je ta od Walta Disneyho z 90. let. A pokud tu verzi filmovou znáte a neznáte původní knihu, tak i vám je samozřejmě jasné, že Viktor Hugo tam asi nepoužíval vtipné a zpívající charliče, že ty gargoily. Mimochodem fotka hořících charličů mě zasáhla asi nejvíc z celé té loňské tragédie Notre Dame. No. Ale zároveň, pokud znáte jenom tu filmovou verzi, tak se asi můžete domnívat, že Quasimodo a Esmeralda to přežili. I když v originále Esmeraldu popraví a Quasimodo spáchá sebevraždu. Jo. A samozřejmě Disneyho verze tady tím svým dosahem překonala původní román. A co ještě zajímavější, tak krátce po vydání románu Igova, asi 5 let po vydání románu, vyšla je opera nazvaná Esmeralda a i ta opera končí tím, že Esmeralda přežije, na rozdíl od původního textu. A jak jsem říkal, existují desítky filmových verzí, je velice vzácné, že autoři se v tom závěru drží Igova záměru, totiž nechají Esmeraldu umřít. A vzhledem k tomu, že teda v té opeře Esmeralda, kterou opět napsal libretto Viktor Hugo, Esmeralda přežívá, co byl teda autorův záměr? Aby Esmeralda umřela nebo aby přežila? Jo? Zkrátka, všechny tyhle různé verze toho jednoho narrativu o Quasimodově Esmeraldě si žijí úplně vlastním životem. A ve výsledku závisí jenom a pouze na publikum. Jakou verzi si zvolí? Jo? Pokud nechcete číst tlustý román se smutným koncem, tak se radši podíváte na animovaný film s písničkami. Jo? Ale zkrátka ve výsledku vždycky jsou to čtenáři, kteří si volí nějakou tu výslednou verzi toho narrativu. A teďka samozřejmě já vím, že nemůžu směšovat původní text literární a filmové nebo operní nebo divadelní adaptace. Jo? Ale tím chci říct, že vlastně film v dnešní době funguje velice podobně jako ti bardové nebo šamani, které zmiňuje Bard v rámci těch jiných kultur. Totiž, že oni berou nějaký původní příběh a předkládají nám jeho různé varianty. Jo? A kdyby se, dejme tomu, došlo k nějaké katastrofě a knihy by zmizely a zbyly by jenom filmy, tak i budoucí generace by pořád měly příběh chrámu Matky Boží, i když by se k ním nedostal původní autorský záměr. A třeba, stejně jako v případě Homéra, bychom si říkali, že autorem toho příběhu je Viktor Hugo, ale nějak bychom ho zrekonstruovali na základě těch různých filmových verzí, třeba na základě toho, jak většina těch filmů končí, a takový konec bychom dostali. Co my víme, třeba v původní Homérově Odyseji Homer umře a nedopluje domů. Ale jeho následníci bardové to zkrátka změnili, aby to vyhovovalo vkusu tehdejšího publika. A teď bych ještě chtěl, abyste se podívali na obrázky z filmů, které jsem zmiňoval, jak je v nich stvárněna Esmeralda. Vidíte Salmu Hayek, Ginu Lollobrigidu a tu kreslenou postavičku Esmeraldy. A vidíte, že vlastně vždycky je zobrazená jako etnická Romka. Hlavně to je patrné samozřejmě v tom kresleném filmu, protože u těch děvčat jiných, která Esmeraldu hrála, tak tam toho docílí spíš nějakým tím tradičním kostýmem, což je v pořádku. Ale v tom filmu od Disneyho, tam je to zkrátka úplně očividná etnická Romka. Jo? A tady je problém v tom, že v tom románu se ukáže, že ona nebyla. Že ona byla normálně bílá, ale že ji v dětství ukradli cikáni, musím říct. Jo? Tady se zkrátka v tomhle kontextu nehodí slovo Romové. A zase jako chápu, proč to z toho odstranili ten motiv, aby zkrátka nepodporovali ten narrativ o Romech, kteří kradou děti. Jo? Jenže tady zároveň vyvstali druhý problém, protože v 90. letech v rámci těch Disneyho kreslených muzikálů byl takový nepěkný trend, totiž že všechny hrdinky, které nebyly bílé, které byly nějak exotické, tak byly především podávány jako nějaké pasivní sexuální objekty. Jo? Podívejte se na Pocahontas. O té se říká, že to byla první kreslená postavička, která způsobovala mužům erekci. Nebo že jo, Kráska a zvíře. Nebo že jo, Jasmína, myslím, princezna z Aladina. A tohle všechno začali tenkrát lidi kritizovat. Že Disney zkrátka dává špatný příklad mladým dívkám. A tak se rozhodli, někde v roce 97 nebo kdy, že to zkusí jinak. A
šáhli pro materiál až do daleké Číny a vybrali příběh, tradiční čínskou legendu, nebo ne legendu, tradiční čínskou baladu, která se jim hodila do krámu Disneymu. Je to příběh o Mulan. Možná opět znáte ten kreslený film a tuším, že letos má být i hraná podoba. A tenhle příběh je na první pohled úplně ideální pro Disneyho proto, aby zvrátil ten trend vykreslování exotických dívek jenom jako sexuálních objektů. Protože ve stručnosti, o čem je původní Mulan? Jo? To je podle skutečné události legenda nebo balada. A ta událost se měla odehrát někdy ve 4. století našeho letopočtu. No a Mulan, Hua Mulan, byla dcera starého válečníka, která normálně byla vychovávána k tomu, aby se stala ženou v domácnosti, jenže pak přišlo nařízení od císaře, že každá rodina musí poslat aspoň jednoho muže do války. No a bratr Mulan na to byl moc mladý a její otec, váleční hrdina, ale už na to byl moc starý. No tak se Mulan rozhodla, že se převleče za chlapa a nastoupí do armády místo svého otce. No a celou dobu byla převlečená za muže a postupně si získávala respekt vojáků a rostla její pozice v armádě a nakonec se z ní stala generálka. No a, nebo generál, protože pořád ještě předstírala, že je muž. No a jak končí ten film od Disneyho? Totiž, že císaři nabídne místo na císařském dvoře, ale ona se vrátí ke svým rodičům a žijí šťastně až do smrti. No, původní čínská Mulan má dvě různé verze. V té první se Mulan vrátí ke svým rodičům a ti se zděsí, když vidí, že se z jejich sladké dcerky stal hrozivý válečník. A pak je ještě jedna verze, která končí tím, že jí císař nabídne vlastně, aby se stal jeho milenkou, ale ona to odmítne. A taky mezi tím zjistí, že zemřel její otec a spáchá sebevraždu se slovy, že chce být se svým otcem. A opět, tohle je kulturní nějaký problém, který my nedokážeme přenést euroamerickému publiku. Protože pro naši kulturu je nepochopitelné to, že zkrátka vazby rodinné jsou tak silné v Číně, že dívka spáchá sebevraždu, aby mohla být se svým otcem. Zároveň i to vyznění, že zkrátka celá ta její kariéra, která zní strašně pozitivně, že jako ideální vzor pro dívky, že buduje kariéru ve světě, který je ovládaný muži, ale na konci se to celé vlastně, celá ta poenta je, že vlastně její rodiče se zhrozí, když vidí, že se z ní stal válečník. A opět tohle je něco, co my nemůžeme přenést na naši kulturu. A takže tohle je problém jednak přenosu mezi médii, ale jednak i přenosu nějakých textů, narrativů mezi různými kulturami. Zároveň stejně tak, když jsem mluvil o Pánovi prstenů, že byl zamýšlený jako katolické dílo, jako kdo z čínských nebo indických nebo arabských čtenářů Pána prstenů si bude vykládat Pána prstenů jako katolické dílo. A je naprosto v pořádku, pokud to nedělají, protože zkrátka jejich kultura tohle nedokáže pojmout. Ale teďka už teda odběhneme od filmu a na závěr, teďka už po třetí, že závěr, se ještě chce vrátit k literatuře. No, protože už jsem zmínil, že především postmoderní autoři, jako je McCarthy, Kundera, Nick Cave, Michael Cunningham, tak ti vycházejí vědomě či nevědomě právě z postmoderního filozofa Rolanda Bartha a uznávají smrt autora. Jenže populární literatuře je nějaká postmoderna úplně ukradená. A to samozřejmě nejlépe ilustruje příklad Joanne Rowlingové. A ta se samozřejmě ke svému textu Harry Potterovi neustále vrací a upřesňuje, co a jak chtěla říct. Jenže v jejím případě už nehraje hlavní roli literatura, ale jednak občanský aktivismus a jednak snaha udržet komunikaci s fanoušky. Jo? Teďka vzpomeňte si na ten dopis nebo na tu báseň Ivana Slavíka a když jsem zmiňoval, co kdyby napsal v dopise svému kamarádovi, že ta báseň byla o tom, jak šel na nákup. To prostě nedává smysl. Takovouhle interpretaci musíme zavrhnout, protože je to opět interpretační zvůle. Takže samozřejmě první stará dobrá otázka je Brumbál gay. Jako my to tak můžeme chápat, my to tak nemusíme chápat. Text to nepotvrzuje, ale ani to nevyvrací. A zkrátka tam asi můžeme najít nějaké indicie, že Brumbál je homosexuál. Další problém je, že pokud vím, tohle jsem si jenom googloval, já jsem ty filmy neviděl, ale v těch filmech Fantastická zvířata, tam se taky objevuje motiv Brumbála a Grindelwalda a opět tam chybí jakákoliv sexuální tematika. A opět autorkou těchto filmů je tuším Rowlingová. Ona napsala scénář. A když to zkrátka dáme do kontextu těch jejich výpovědí o tom, že Hermiona je černoška a že na té škole je nějaký židovský student jménem Anthony Goldstein,
Tak zkrátka myslím, že dojdeme k závěru, že ona nemluví skutečně o interpretaci svých textů, ale že jenom dělá občanský aktivismus. Že prostě ta díla napsala v 90. letech a že se dneska stydí za to, že tam není zkrátka dost velká rozmanitost genderů, orientací a ras. Takže to je stejný občanský aktivismus, jako když třeba před lety prohlásila, že prostě ty děti v klecových lůžkách trpí stejně jako Harry Potter, když bojuje s Voldemortem. Jo? A jako kdyby to omezila na tenhle typ prohlášení, tak je to v pořádku, hádám. Jo? Zkrátka, jak se věnovat občanskému aktivismu, tak se mu může věnovat. Jo? A pozor, věci jako, že Hermína je černoška, anebo že Brumbál je gay, to je úplně jedno. Protože jako v roce 2020 už myslím se jako nikdo nepozastaví nad tím, že jeho hrdinka je černoška, nebo že jeho hrdina je gay. Už je dneska všem úplně ukradené. Problém je jinde. Především v tom, že kromě těchto vlastně banálních a zbytečných a nedůležitých informací vypouští Rowlingová i informace, které už jsou asi docela škodlivé. Já v první řadě vidím problém v tom, když teďka prohlásila, že vlkodlaci jsou metafora lidí z HIV. Jo. Tedy lidí, kteří nemůžou sehnat práci a jsou nějak stigmatizovaní a společnost se jim vyhýbá. OK, tohle by asi fungovalo v případě jednoho jediného vlkodlaka, Remusa Lupina, což je tedy slušný vlkodlak, který nemůže sehnat práci, protože má nějaké stigma. Jenže, pokud vím, tak všichni ostatní vlkodlaci v té sedmidílné sérii jsou na straně Voldemorta a některý z nich, například ten Fenrir, nebo jak se jmenuje, ti dokonce aktivně vyhledávají dětské oběti a útočí na ně a mění je ve vlkodlaky. Takže pokud přijmeme tvrzení Rowlingové, že vlkodlaci jsou metafora HIV, v tom případě Fenrir je metafora nakaženého člověka z HIV, který aktivně útočí na děti a má s nimi sex, aby je nakazil. Lupin je jediná výjimka z tohohle pravidla. Takže i když přistoupíme na to, že všichni ostatní vlkodlaci v tom světě jsou celkem normální, tak pořád všichni vlkodlaci, kteří známe, matematika je celkem jednoduchá. Jejich poměr je 50 na 50. Polovina z nich jsou lidi, kteří jsou stigmatizovaní a nemůžou sehnat práci. Polovina z nich jsou vražední pedofilové, kteří úmyslně šíří nákazu. Jo. Takže ona, zkrátka Rowlingová se snaží jako o nějaký občanský aktivismus, ale ve výsledku demonizuje lidi za HIV. A samozřejmě v tomhle případě buď můžeme zkrátka jednoduše odmítnout autorský záměr, anebo musíme přistoupit na to, že Harry Potter je zlá šovinistická knížka, která stigmatizuje nemocné lidi. A to nemluvím o tom, že Nagini je ve skutečnosti nějaká Korejka přeměněná v hada. Jo? Jako bychom neměli dost těch klišé o asijských submisivních čubičkách, které chtějí sloužit svým pánům. Tohle všechno jsou fakt strašně škodlivé věci. Už z pohledu nějakého sociálního aktivismu, když už se do něj Rowlingová pouští. A já bych zkrátka řekl, že Rowlingová by udělala nejlépe, kdyby se prostě k těm svým knížkám o Harry Potterovi už vůbec nevyjadřovala. Ale to je asi na ní. No, no a tady se dostávám ale k pointě celého tohohle jako hádám nekonečného už videa. No, protože na jedné straně máme nějakou elitářskou literární tvorbu, postmodernismus. A tu reflektují elitářské literární časopisy, které si přečte několik desítek literárních vědců nebo studentů bohemistiky. A tahle ta část literatury smrt autora a nedůležitost autorského záměru celkem jednohlasně uznává. Jednou za pár let si o tom udělají konferenci, kde se pohádají o několika detailech, ale cokoliv. Jenže na druhé straně máme žánrovou literaturu, kterou reflektují amatérští blogeři nebo youtubeři a která má po světě 100 miliony čtenářů, kteří hltají každé slovo Rowlingové a jí podobných autorů. No. Takže v současné době si se platí, že autor je mrtev, ale ať je autor. Zkrátka, co chci říct na závěr. Pán prstenů je katolická knížka, pokud ji vy vnímáte jako katolickou knížku na základě četby a nejenom na základě toho, že to o té knížce řekl Tolkien. A Brumbál je gay, pokud vy sami jste z četby té knížky usoudili, že má homosexuální orientaci. Ale nikdy na to nemůže mít vliv to, co o tom řekli autoři. Nebo aspoň ve většině případů. Jo. Samozřejmě pokud je něco skoro očividné z textu té knížky a autor potom řekne ano, tak jsem to skutečně zamýšlel, pravděpodobně budoucí literární věda s tím bude pracovat, takže to je nějaká ta správná interpretace. Ale celý smysl tohle videa je v závěrečné větě Barthovy studie Smrt autora, protože
Bard tu studii uzavírá slovy, že zrození čtenáře musí být zaplaceno smrtí autora.